Oh shit, tak to je hustý. Tak to je hustý. Čau, dneska tady máme úplně něco jiného. Protože dneska mi přišel speciální, doufám, že speciální, balíček od Supercellu. Pro tenhle ten případ jsem si taky připravil druhý pohled, druhou kameru. Tady se můžete vidět, jo? A tady můžete vidět balíček. Hej, fakt jsem největší amatér, sorry. Já nevím, jak to jinak udělat. Máme tady, prosím pěkně. To the victor go the spoils. Absolutně nevím, co tohle věta znamená, jo? Na přední straně můžeme vidět, já nevím, jestli je to přední strana, budu, očekávám, že jo, ale já to můžu mít šestkrát špatně otočený. Máme tady na téhle straně Barbariana, představující nejspíš Clash of Clans. Potom je tady princeska, představující Clash Royale. Potom je tady něco se z, a to je Borka z Boom Beach. Já jsem točil téměř všechny Supercell hry, OK? Takže tohle je nějaká Borka z Boom Beach. Vím, že jsem s ní hrál a vím, že střílí jakoby dost cool střely, jo? Shit. Potom je tu slepica z Heyday, což je asi tak jako jediná věc, kterou já z Heyday znám, a to, že je tam tahle slepice na obrázku. Já přísám bohu, já jsem tu hru nikdy nehrál, jestli mi nikdy neměl ani sleženou. To by mohla být taky někdy sranda, protože já přece jenom Supercell hry už točím něco přes 5 let, jo? Takže ze spodní strany tady máme loga těch her, co oni vytvořili. Takže tady máme Heyday, Clash Royale, Clash of Clans, Brawl Stars, jak by řekl Jakub Destro. Brawl Stars a Boom Beach. No a poslední věc, kterou jsme tady teda nenašli, je Brawl Stars, což je tadyhle kód, takhle vyzobrazený ze strany. A už mě fakt bolí ruka z toho mobilu, ze mě by vloger fakt nebyl. Teď přemýšlím, jak se do toho jako dostat. Tohle je balíček, který dostávali youtubeři z celého světa od Supercellu. Nevím, kdo všechno to dostal tadyhle z Česku, ale jsem neskutečně rád, že já jsem mezi těma, co to dostali, protože to je jako opravdu privilegium. Přece jenom dělám videa ze Supercell her 5 let a tohle je poprvý za těch celých 5 let, co si mě Supercell nějakým způsobem všimnul a dal mi prostě možnost tohle, je to prostě boží, je to skvělý, mám z toho hroznou radost. Máme tadyhle Supercell loga i tady takhle po stranách, všude, je to hrozně hezký a už teď vím, že mám tu bednu úplně špatně, ok, měla by být teda takhle, takže jsem to na začátku měl položený správně, jo, svědí mě ucho a mám pocit, že už jako vůbec nevyužívám potenciál tamhle z té hlavní kamery, sorry, ale prostě tohle musíte vidět z first person, ok, vezmeme to takhle, jo, a takhle to vyklopíme a vůbec něco tam je. Můj tip je, že tam bude nějaký merch, nejspíš Brawl Starsovej. Nevím, co jiného by tam mohli dát, takže by tam mohlo být třeba nějaký tričko a tak, necháme se překvapit. Otvíráme. Hope your name is Victor. Nemenuju se Victor. Já nejsem Victor. Ale já asi jako tomu nerozumím. V tom bude nejspíš nějaký inside joke, který jsem fakt jako silně nepochopil, jo. Co tu teda, dámy a pánové, máme? Je tu něco strašně zvláštně zabalenýho takhle, jo. Když to chytnu. OK, tohle je nejvíc random třeba. Vyndáme všechen ten obsah, položíme to semka. Tohle je by the way asi nejtěžší věc celého toho balíčku. Tu krabici něžně odložíme. Tohle je setup youtubera, který bude mít za chvíli 200 000 odběratelů. Bomba. Pojďme třeba na tohle, jo, co nám tady vypadlo jako první. Co by tam mohlo být? Máme tady Limited Edition Pin Collection. OK. Tohle je něco fakt jako Brawl Starsový, jo. A já se do toho ale nedostanu asi. Takhle to nejde. Tak jo. OK, tohle vypadá hrozně dobře. Ježíš, v reálu. Tohle vypadá fakt skvěle. Oh shit, tak to je hustý. Tak to je hustý. To jsou prostě piny. Pin rovná se připínáček. Tohle jsou prostě piny. Máme tady bula. To poznáme podle kroužku, že jo? To je hustý, jak je to oboustranný. Jestli jste si, dámy a pánové, někdy nevšimli. Tohle to za mnou, jo? Je nástěnka. Nepoužívám ji, ale prostě za mnou je nástěnka. To je takový to, že si říkáte, teď jsem produktivní youtuber, tak si tam budu psát svoje nápady na videa nebo něco. Ne, já ji nevyužívám, ale teď konc. Jsem dostal kolekci pinů. Já si je tam všechny naházím. Máme tady teda pin Bula, Nity, Colta, Barleyho. Co je tohle? Co vám to připomíná? To může být, já nevím, co to je. Napadá mě ten nový skin na Prima, pak mě kvůli brýlím napadá Brock. Ale já ve finále fakt nevím, kdo to je. To se třeba mega stydím, to je mega ostuda. Každopádně, tohle je teda pin collection. Potom tu máme teda takovouhle velikou věc. OK, samolepka Supercell, tu musíme ušetřit, já ji potřebuji, já ji chci. Já možná zachráním Supercell samolepku. Já bych řekl, že dobrý. Supercell samolepku máme. Potom, Shibby Life? Já si připadám jak totální exot, já vůbec nevím, co tady s tím prostě, a s touhle samolepkou mi to moc nepomáhá. Já prostě vůbec nevím, co tady dostávám, já vůbec nevím, co to je, já vůbec nevím, co to má představovat. To jsou prostě minimagnetky, ne? Jsou to minimagnetky, bude to držet na ledničce třeba, asi. Pojďte, dámy a pánové, se mnou poznávat brawlery. Máme tady Broka, Penny, Poka, Barleyho, Daryla, starýho, Mimi Daryl, El Primo, Rico, Tara, ty mě zajímá, jestli tam budou jako fakt všichni, to je mega hustá kolekce, Colta, Boa, Dynamika, hej, my tady máme fakt poznávačku Brolerů, to je totálně top, Nita, s těmahle kartičkama se dá dělat takový věci, to je úplná paráda, Pen, ta je třeba nejvíce rostomilá tady, jo, jinak je to taková...
Babi zda tlustá. Jesse, Shelly, Jean, čekám na legendárky, jo. Pořád jsme neměli ani jednu. Carl, Mortis, kde jsou legendárky? Tady máme Crowa, spojeného s Leonem. Crow a Leon, Spike, no tak ten je třeba nejvíc úžasný, koukejte na něj. Piper, Frank, jako poslední je tady Bull. Nevidím tady Sandy, ten tady chybí. A ještě Mr. P, mám pocit, že ani Ems tady nebyla, vypadá to na nějakou starší kolekci. Každopádně je to mega hezký. A všechny broly jsem uhádnul, což si myslím, že se cení. Potom tady jsou dámy a pánové plyšáci, abych taky zapojil tu hlavní kameru. Tak tohle to vypadá jako Gem z Game Grabu, což je event, který nejvíc nenávidím. A já se tím netajím, já to říkám veřejně na YouTube. Já to fakt nemám rád, jo. Je tady možnost dát si tohle na klíče. Dovedete si představit, že prostě jdete tou ulicí a prostě vám plandá takhle Gem z Game Grabu, jo, z kapsy. To je... Wow, OK. Pak je tady ještě něco plyšovýho, tohle je mega hustý. Tohle je mega hustý, tohle je totiž showdown. To už je vodost lepší než nějaký gangrap, máme tady totiž logo, jestli se tomu tak dá říkat showdownu. Jakmile vidíte tohle, tak si hned představíte showdown. A showdown je fakt jako nejlepší event ever a pochybuju, jestli někdy vymyslej lepší. Dáme to k tomu. Potom je tu, dámy a pánové, celý Supercell vak. Já nevím, jestli je to vidět, tam je udělaný takový slabonký logo. Nenosím vaky, ale ten Supercell se mi docela líbí. A dámy a pánové, já nevím, jestli každý dostává jinýho brawlera. Nevím, jestli v každém balíčku můžete najít něco jinýho, ale já tady mám ještě v tom vaku plyšovýho brawlera. Schválně si běžte typnout do komentářů, který to je, napovím vám, že tam mám legendárku. Schválně si běžte typnout do komentářů, jestli se trefíte. Nebudu vás dlouho napínat, dámy a pánové, dostal jsem Spikea. Plyšovýho Spikea. Je to třeba mega hustý, protože pokud si pamatujete, zase takový ty mý OG z tohohle kanálu, jo, tak zhruba rok zpátky jsem Spikea dostal. A byla to první legendárka, jakou jsem na svém účtě měl. Nevím, jestli to je prostě náhoda, je možný, že tam dávají úplně jakýkoliv brolera do tohohle, je možný, že Spikea dostali úplně všichni. Nemám absolutně nejmenší tušení, ale tohohle z toho krasavce jsem do svý sbírky teďka dostal já. Tohle to bylo od Supercellu mega hezký gesto. Já jsem hrozně rád, že už jsem konečně trošku na očích a že moje práce začíná být odměněná. Sledujte mě určitě na Instagramu, protože tam najdete posty z mého každodenního života. Například lidi z Instagramu věděli už tak asi o půl dne, možná o celý den dřív než vy tady na YouTube, že mi tady ten balíček došel. Najdete tam spoustu zajímavých příspěvků a teďka mě napadlo, že bychom možná o nějakých sdělencích věcí mohli udělat i soutěž. Ta by proběhla taky přes Instagram, takže pokud mě ještě nefollowuješ na Instagramu, tak tam rozhodně utíkej, odkaz máš v popisku a nebo najdeš tady len zdole. Tohle je teda z dnešního videa všechno, já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo a chtěl byste mě nějakým způsobem podpořit, tak mi můžete rozhodně po tohle video kopnout like. Pokud mě ještě z nějakého důvodu neodbíráte, tak to můžete jít napravit a ten odběr mi můžete jít přihlásit. O mém Instagramu už jsem se zmiňoval, v popisku najdete taky můj merch a ode mě je to teda z dnešního videa všechno, já vám moc krát děkuju za pozornost, mějte se krásně, těším se na vás zase u dalšího videa a nazdar!